Krásný den, milí diváci. S velkou radostí vítám našeho milovaného Ádu Inemana. Ahoj, buď nás vítá. Já vás taky zdravím, přátelé, a těším se, že si budeme dneska povídat společně. Ano. Sice bych tě ráda představila jako kosmického inženýra, ale my si budeme povídat o Amosovi, ale o tom nejvýznamnějším poslání jeho. A sice o tom duchovním poslání, hlavně obzvlášť o tom duchovním poslání. A o jeho mysticismu. Přesně tak, o jeho mysticismu. Protože, víš, prosím. Ono letos je právě 350. výročí od úmrtí Jana Amose Komenského. A on samozřejmě, jak víme, zemřel prostě v Holandsku v Nardenu, je pochován. A Amsterdam bylo vlastně jeho poslední místo působiště. A dokonce, když si vzpomeneme na slovanskou epopej Alfonze Muchy, tak Alfons Mucha mu věnoval jeden veliký obraz, kdy on sedí na židli a pozoruje moře a sní o své bývalé domovině. Protože, jak víme, tak Jan Amos Komenský byl poutníkem celý život. Neustále hledal pravdu, to je velmi důležité, protože i my, jak víš, Alžběto, jsme taky hledači pravdy. Ano. A musím říct, že pro mě Jan Amos Komenský je vlastně světlem na konci tunelu. Protože někam kráčíme a když si vezmeme jeho úžasný citát o tom, že cílem vzdělání a moudrosti je světlá cesta života. A toto světlo vlastně je uloženo v naší minulosti. Pak musíme být znalci přítomnosti a věštci budoucnosti. A právě ten jeho mysticismus v tomhle výroku je krásně naplněn, protože aby jsme mohli vědět, co přijde, tak tomu musíme znát to, co bylo, to, co je. A pak z toho automaticky vyplyne, co bude. A když si vezmeme, že vlastně od doby vlastně po Bělohorské uplynulo vlastně v letošním roce 2020 400 let a víme, že majský kalendář neochvějně tepe svým vlastně rytmem, tak právě těch 400 let posledních majského kalendáře, ten poslední den, kdy Hospodin si šel lehnout, aby si odpočinul a nechal nás dítky tady na pospas sami sobě, tak jsme tady spustili takovou, jak se říká, řevnivost tou 30letou válkou a tím vším, co následovalo po Bílé hoře, že vlastně je úplně s obdivem, že jako národ jsme z toho nejenom vzešli, ale zůstali, protože ta doba byla velmi komplikovaná. Ale a v podstatě si způsobem přetrvala ještě do nedávna, že? Ano. Mohl bys to líp vysvětlit? No, víš, ono proč nás to tak poškodilo? My Češi máme jednu zajímavou vlastnost. Jsme skutečně hledači pravdy. Náš základní prvek, kterým jsme vznikli jako národ, je vlastně spirituální světlo. Spirit je duch. To znamená, že na úsvitu lidských dějin existovalo určitý rozpoložení bohů, kteří dali prvotní impuls. A prvotní impuls bylo, aby jsme tady žili v lásce, milosrdenství a spolupráci. A právě proto vlastně Jan Amos Komenský byl členem jednoty bratrské, protože když si vezmete, tak když se narodil roku 1592, což je 100 let po objevení Ameriky Kristofem Kolumbem, tak je to doba, kdy už dávno husitské války utichly. Velká sláva Karlovy univerzity, kterou založil náš otec Vlasti, tak už taky nebyla tak vysoká jako v té době a víme, že vlastně ta protireformace byla v plném proudu. Ale po těch 200 letech od doby husitských válek se opět čeští stavové zase získávali na síle a měli tendenci vlastně povznést toto naše české království, aby jsme začali zase dělat to, co nám jako národu přísluší. A problém byl trošku v tom, že jako čeští stavové víceméně se vzepřeli proti habsburské vládě a tato vláda, která nějakým způsobem, když si vezmeme, tak aby jsme si připomněli tu dobu, tak jako do Prahy byl pozván Tycho de Brahe 1596, byl pozván Johannes Kepler, že jo,
To znamená, že v protestantské Evropě, v Dánsku a podobně byly velké společenské změny a Praha se zdála být útočištěm renesančním. Slovo renesance znamená vzkříšení. To znamená, že vypukla vlastně česká renesance. A renesance vždycky znamená vlastně propojení nových myšlenek. Takže skutečně na dvoře Rudolfa II. A dalo by se říct i pod hlavičkou českých stavů, se vlastně tady učení a vzdělaní lidé vlastně dali dohromady a byla tady taková určitý dobrý kvas pro to, aby zase se ty myšlenky vlastně doby karolínské Karla IV. Znovu oživily. No a samozřejmě tohleto světlo bylo nepřehlídnutelné a začalo přinášet svoje ovoce. A vždycky, když je světlo, tak přitahuje můry a různý, jak se říká, pavouky a jiné. A ty se začínají na to světlo slítávat, protože začnou nějakým způsobem z toho světla chtějí buď profitovat nebo škodit. To je jedno. Ale ono je trochu podobné i k té dnešní době, že jo? Protože to hledání té určité cesty je velmi důležitý. Podstatný je, že když si řekneme, že Jednota bratrská byla založena, na to existuje přesně letopočet, roku 1547, tak to je doba, která velmi předbíhá vlastně Jana Amose, ale důležité a podstatné je, že vlastně tahleta Jednota bratrská v té době měla velké působení právě kolem Přerova, kde byl Karel starší ze Žerotína. A tento Karel starší ze Žerotína byl velký filantrop, podporoval vzdělání, poskytl vlastně finanční prostředky na tuhletu bratrskou školu. A to, co je podstatné, protože v tom počátku ty Jednoty bratrský, oni se vlastně zřekli veškerého násilí, zřekli se dokonce i veškerého vzdělání, což bylo takový po těch době vlastně toho úpadku, po vlastně těch husitských válkách, tak oni měli představu, že vlastně obnoví původní církev Kristovu. To byla taková ta myšlenka nenásilí a myšlenka v podstatě úplně od píky jít přes přirozený slovo Boží, který člověk vnímá a odtrhnout se od všech církevních konfesí. To byla krásná myšlenka. Čili žít tu přímou cestu, to přímý napojení na to božské. Ale jak proběhla rekatolizace a tyhle ty všechny věci, tak byl pan Augusta, zakladatel vlastně ty jednoty, zavřen na Hradě. A byl mnoho let vězněn a stalo se, že vlastně v tom proudu Jednoty bratrský převládl ten směr, který šel po filozofii, původních kořenech vzdělání, to znamená studium Bible a tyhle ty jakoby věci. Jo. A bylo to úžasné v tom, že pak vlastně výsledkem toho působení byla vydání kralické Bible. Takže kralice se staly tiskárnou a za přispění moravských bratří se vydala vlastně Bible v českém jazyce. To byl obrovský průlom vlastně, jak včetně starého, tak nového zákona. A na základě tadyhle z té literatury, která vlastně už byla dostupná, dokonce i Komenský potom, když četl tenhle ten překlad, tak tam napsal, že v jednom punktu byla Bible špatně přeložena těmi kralickými, neboť napsali, že svět vznikl z ničeho, zatímco původní řecký text má napsáno, že vznikl z neprojeveného soucna. A je to obrovský rozdíl, nic a neprojevené soucno. A když si vzpomeneš na aborigince a na období snění těchto našich australských domorodců a jejich představy o vzniku světa, tak to neprojevené soucno mnohem lépe vysvětluje, co tím ten Komenský myslel. A důležitá věc je, že ač to byl teda překlad, vlastně, když my máme vždycky jako Češi nějaké prvenství, tak máme prvenství v tom, že vlastně český jazyk byl třetí jazyk, do kterého byla Bible přeložena. První byla řečtina, pak byla latina a potom vlastně třetím jazykem je čeština. Málo kdo to ví. Stejně tak to máme podobně s kosmonauty. Že jo? Máme prvního kosmonauta Gagarina ruského, pak máme druhého kosmonauta, ne českého, ale amerického. A třetí je český kosmonaut, Vladimír Remek. Takže já si myslím, že my Češi skutečně jsme hloubaví, nejenom co se týká naší duše, ale i vesmíru. A víš, že taky sám se zabývám stavbou družic a už teď jsme vlastně předávali Elonu Muskovi minulý týden v pondělí další družici, takže budeme mít druhý satelit souběžně s tím, který už 3 roky žije na oběžné dráze. Já jim říkám, já jim říkám moji mazlíci, jeden se jmenuje Tomáš Garrigue Masaryk a druhý Štefánik Rastislav. Mám je pojmenovaný hezky,
Nepodařilo se mi to prosadit na úrovni jakoby těch vládních činitelů, protože jim to připadalo jako ke stoletům výročí vzniku republiky jako něco snad nemorálního nazvat satelity podle našich prvních zakladatelů. A na druhou stranu, když si vezmeme, tak myslím si, že právě ten duchovní odkaz těch velikánů, protože Rastislav Štefánik byl vlastně velkým astronomem, že jo? Mm-hmm. On založil observatoře prostě v Polynésii, ano. To je úplně neuvěřitelný a musím říct, že prostě jako náš národ se nemusíme za nic stydět, včetně Slováků a Čechů, protože neseme veliký odkaz. A když jsme u toho Komenského, všichni víme, že po bitvě na Bílé hoře byl na něj vypsán zatykač. A během té bitvy on byl v Praze, ne, nebo kde ne, byl? On vlastně, Amos. On dokonce Amos v době, kdy k těm událostem došlo, tak on byl učitelem ve Fulneku, protože mu bylo 24 let, on byl velký mladík v té době. A on byl učitelem, měl manželku, dvě děti, učil na základní škole a vedle toho byl knězem ve sboru ve Fulneku. A jeho žena vlastně byla dcera slavného kazatele tehdejšího, takže oni se jmenoval vlastně, dokonce vnuk se pak jmenoval Jablonský, jeho vnuk. Takže on byl z toho, jeho žena byla z rodu Jablonských, to je velice starý český rod. A samozřejmě ve chvíli, kdy na něj byl vypsán zatykač, tak byl včas varován a utekl na panství Karla staršího ze Žerotína, což se jmenuje Stará Boleslav, nebo tak nějak. A tam ve vykotlané vrbě začal sepisovat Labirint světa, ráj srdce. A ty čeští exulanti, kteří odcházeli, tak on to stihl i vydat. To prostě bylo úplně obdivuhodné, že oni měli pořád pod palcem ještě tiskárnu, všechno. A ti exulanti, co odcházeli z Čech, tak říkali vždycky, nezbylo nám již více, než vzít Labirint světa, ráj srdce a Bibli kralickou. Bibli kralickou a ráj srdce se říkalo v té písničce. Takže v té době existovala jenom jedna, která byla vytištěna. Ano, byla ona, dokonce byla to kniha, která byla šestidílná, protože oni tam měli víc komentářů než vlastní text Bible, což je velmi unikátní. Potom se vydal teda jednodílná dodatečně, ale samozřejmě ty knihy byly okamžitě na indexu, takže jako celá kralice byly vybagrovaný, všechny ty litery rozházený. Jako to, co pak vlastně probíhalo, bylo pro náš národ velice bolestný. Na druhou stranu musím říct, jak tady sedím, že hluboce se skláním před českými bratřími a sestrami, protože to, co je podstatné a důležité, že ta církev vlastně, jednoty bratrské, měla i svoje diakonky. To bylo jak v době starého Egypta, kdy byly i kněžky, tak oni vlastně na rozdíl od katolické církve, kde byl pouze ten mužský element, tak oni měli pod obojí, nejenom jako co se týká té vína a oplatky, hostie, ale oni byli pod obojí, že bratři a sestry měli rovnost. Já vlastně, když nazývám jako ve svém srdci, tak je nazývám duchovními sourozenci, protože sám jsem křtěnej v jednotě bratrské a musím říct, že mě křtila Eliška Šolcová, což byla moje dobrá kamarádka a vlastně díky mým přátelům, vlastně od Ivana Šolce, to zná jejího manžela, jsem převzal dneska svoji profesi rentgenovou astrofyziku a výrobu optiky. A je to pro mě velkým poselstvím, že můžu pokračovat v něčem, co tady bylo založeno. A vím, že Ivan Scholz vlastně, když byl v 50. letech na univerzitě a dozvěděl se o tom, že existuje pouze dialektický materialismus, neboli prostě Marxovo a Engelsovo učení, tak řekl ve svém srdci, že jako věřící člověk musí dokázat těm kolem, že když Bůh se nad někým smiluje, tak mu dá větší poznání než těm, kteří v Boha nevěří. A vlastně Ivan Scholz vymyslel filtry, kterými se fotografovalo slunce ve všech vlnových dílkách, které existují, aniž by vlastně k tomu se použil něco jiného než nejčistší krystal na světě, a to je vlastně křemen. Takže Ivan Scholz vymyslel speciální filtry, které dneška po něm jsou jméno, a můžu říct Ivanovi takhle na dálku, že mu velmi děkuji za to, že mě uvedl do vlastně tajemství staré jednoty. A právě ta stará jednota měla v sobě něco, co většina lidí v našem národě ani netuší, že misie jednoty bratrské byla větší než původních apoštolů Kristových. Představ si, Alžběto, že normálně oni, když se dostali do Fulneku, tak oni se modlili vlastně z toho Fulneku, který se dostali do Lešna, do Polska, tak se tam modlili vlastně, proč se jim to stalo. Že? Vždycky ten člověk, když nastane nějaký pogrom,
tak má problém, proč zrovna já. I když byli věřící hluboce, tak říkali, bože, proč nemůžeme žít ve vlastní zemi, kde má, milujeme jazyk, milujeme naše děti, milujeme krajinu. Jinak sám Jan Amos Komenský byl oboustranný sirotek, protože jak byly turecké nájezdy, tak mu vyvraždili oba rodiče a on se vlastně úplně zázrakem zachránil. Takže ho vychoval nakonec strýc, který mu zase poskytl vzdělání. Kde se to stalo? No ono to vlastně, když se vezmete, tak ta doba vlastně narození Komenského, to znamená 1592, a jim bylo 6 let, tak to muselo být 1598. Ta Morava byla neustále, protože pod různýma nájezdama, a ta jeho vlastně rodná vesnice byla vypálena. Že? Takže v 6 letech přišel o oba rodiče, ano, střechu nad hlavou. Úplně o všechno přišel. A vlastně, co se s ním pak stalo? No, on ho potom vychovával strýc v Uherském Hradišti. Takže on se dostal pod ochranu svého strýce. A vlastně díky tomu vlastně se pak dostal vlastně do sboru Jednoty bratrský, kde byl vlastně vychováván. A je velmi zajímavý, že doprovázel třeba potom, když mu bylo něco kolem těch 15 až 18 let, tak byl poslán úzkou radou Jednoty bratrský na vzdělání do Německa, protože on byl velice zdatný v jazycích. On uměl v té době latinsky, řecky, uměl německy velmi dobře, uměl maďarsky, protože jeho maminka byla napůl Maďarka. Takže on uměl vlastně v podstatě všechny světové jazyky té době aktivně a doprovázel vlastně syny té střední šlechty do města Elblen v Německu a na té univerzitě si představ, že učil ne nikdo menší než Jan Jesenius. A Jan Jesenius tam učil anatomii a je zajímavý, že ve stěžejním díle Jana Amose Komenského, které se jmenuje De rerum humanarum emendatione consultatio catholica, neboli obecná porada o nápravě věcí lidských, je normálně věnovaná čas v pansofii, neboli vševědění, anatomii, a je tam třeba takováhle věc napsaná o srdci, to je úplně, to jsem nikdy nenašel. On píše, plíce nejsou stejné. Jedna plíce je malá a druhá je velká. Pod tou malou na levé straně se uchovává naše srdeční schrána. A je to z toho důvodu, protože jedna plíce slouží ta větší k dýchání a druhá k ochlazování srdce. Ten, kdo dýchá jako pes, tak vlastně špatně ochlazuje svoje srdce a praskne mu a zemře. To znamená jako infarkt. To znamená, že naopak musíme hluboce dýchat, aby to teplo od toho srdce se odvádělo. Jinak je tam spousta zajímavých věcí, takže dokonce víme, že Jan Jesenius v tom na té německé univerzitě dělal veřejnou pitvu, které se Komenský zúčastnil. A jinak je, co je velmi zajímavé, že v době, kdy tam ta studia ukončil, tak měl peníze od toho Karla staršího ze Žerotína na cestu zpátky. Ale představ si, že on nedojel nějakým tím fiakrem, jak se říkalo, s koňskou drožkou, ale on přišel pěšky. A víš proč? On bydlel u bytné, která zachovávala knížku, která pocházela od tisku Johannese Keplera. A to byla knížka, která se jmenovala Logaritmické tabulky. Představ si, že on normálně Komenský si koupil od svojí bytny všechny peníze na cestu zpátky. Takže jeho, bych řekl, šlechtičtí přátelé odjeli směle v drožce a on šel pěšky z Německa až zpátky do Přerova. Ale on ty peníze využil k tomu, že si koupil logaritmické tabulky, protože i když byla doba výpočtu rudolfínských tabulek Johannese Keplera, tak Johannes Kepler se dozvěděl o principu logaritmu. Tak sedl a nelenil. A všechny ty matematické, pro nás běžný lidi, hnedle nepochopitelné věci, prostě si spočítal. Aby mohl spočítat ty oběžnice planet. Jo. A Komenský rozpoznal, že to je tak důležitá kniha. A či ji nerozuměl, tak si ji prostě ve svých prostě 20 letech koupil. A víš, že je dneska uložena v muzeu v Lešně, protože přežila požár, neboť Komenský, když vyběhl při požáru, tak tuhle tu cenou knihu od Johannese Keplera považoval za nejcennější věc, Bibli a tuto knihu, a díky tomu to neschořelo. Tak jako já mám ke Komenskému velikou úctu, protože ctil, jak je vidět, nejenom filozofii, náboženství, ale i matematiku. A musím říct, že jako jeho poselství současné Evropě je nesmazatelný.
obecná porada o nápravě věcí lidských je tak obrovský pilíř. Vem si, že ti z vás, kteří se chtějí s tím seznámit, tak si vyťukejte na počítači www, to jsou ty tři veverky, pak je tečka a pak je via lucis, což je cesta světla, .cz. A objeví se vám malinký spisek, který se dá za jeden večer přečíst. Už je tam umístěna, od doby revoluce jsme to umístili, aby stopa byla nesmazatelná. Pro jakou knížku už nikde neseženete, vydali jsme ji sice znovu knižně, je opět úplně rozebraná. A podstatný na tom je, že on si přál v téhle knize Via Lucis, cesta světla, aby lidstvo konečně mluvilo jedním společným jazykem. Kočky mňoukají, psi štěkají, prostě koně řechtají, ale lidi každý mluví jinou řečí. Dokonce i lidi ve stejné domácnosti. Ač mluví stejným jazykem, tak si nerozumí. A v jaké řeči se původně mělo mluvit? V latině? No, on dokonce tohle to velmi pečlivě popisuje. Říká, že ani jeden světový jazyk, ani jeden evropský jazyk, ani jeden jakýkoliv jiný jazyk není k tomu vhodný, protože obsahuje spoustu synonym, neboli dvojsmyslností. A že ty synonyma vlastně ničí srozumitelnost věcí. A že ani čeština, ani latina, ani němčina, ani jakýkoliv, ani angličtina nejsou způsobilí k tomu, aby se člověk jednoznačně vyjadřoval. A že musí vzniknout nový jazyk. Víme, že tento pokus se jmenoval Esperanto. Bohužel první světová válka zabránila jeho rozšíření. Myslím si, že to Esperanto by bylo aspoň prvním krokem k uskutečnění tohoto snu. Druhou věc, kterou v té knize uvádí a která je velmi pěkná, že by mělo vzniknout někde centrum učených a moudrých a vznešených hlav jako určitý sídlo světla. To znamená učená společnost. Je velmi zajímavý, že třeba my, jak máme naší Akademii věd českou, kterou vlastně založili prostě Šafařík a řada těch významných českých vědců, víme, že základy k tomu položil už hrabě Špork, a doba Pelcla a Josefa Dobrovského a tak dále, tak ale v Německu to ku podivu založil vnuk Jablonský, vnuk Jana Amose Komenského a celá vědecká učená společnost Německa je založena českými exulanty, protože to byli jedni z nejvzdělanějších lidí v Německu. A jenom abych se ještě vrátil zpátky k té věci, když tam utekli samozřejmě ty exulanti, tak oni se modlili po nocích, co je vlastně jejich posláním. A bylo jim řečeno, přišli jste o vlastní zemi proto, ne, že tam byste nemohli se nikdy vrátit, ale teďkon proto, aby učení o Synu Božím se dostalo na všechny kontinenty světa a aby to bylo učení o milosrdenství a ne násilí. A proto oni si do hesla dali tento rčení, řeknu to latinsky a přeložení čeština přijde hned zatím. Omnia sponte fluat, absit violentia rebus. Nechť vše samo od sebe plyne, ni žádného násilí. A je tam beránek, který má takovou vlaječku přes rameno, jde dopředu, ale dívá se dozadu. Protože oni vlastně měli takový jakoby srovnání s tou katolickou vírou, která se koukal ten jejich beránek boží jenom dopředu. A bylo mu úplně jedno, jestli za ním někdo jde. Zatímco ten beránek jednoty bratrský se díval dozadu, jestli vůbec někdo za ním jde, jestli ho někdo následuje. Beránek boží zvítězil, následujme jej. Že jo? A teď si představ tu věc, že oni si losovali kontinenty, normálně si napsali 5 kontinentů, po dvojicích si losovali lístečky a měli za úkol, to je jak ty paragáni, když dostanou za úkol z bodu A do bodu B se dostat, tak si vylosovali lístečky a z polského Lešna se vydali pěšky, bez peněz. A měli za úkol dojet třeba do Austrálie, nebo dojet do Ameriky, nebo dojet do Asie, prostě kamkoliv, do Afriky. A představ si, že dneska jednota bratrská má několik misijních sborů po celém světě, který založili tyhle vždycky dva poutníci. Tím to začalo. V uzlíčku si nesli labirint světa a ráj srdce a Bibli kralickou. A prostě aniž by byli jazykově vybaveni, bych řekl, to znamená, že by znali domorodý jazyky, tak prostě vyšli a třeba se ví velmi dobře, víte, že v té době vlastně nejbohatší zemí bylo Holandsko a Anglie, to byly koloniální velmoci. Tam na plný pecky v podstatě jelo devastování domorodého obyvatelstva, přesně, včetně všech kontinentů světa. A teď si představte, že oni těmahle loděma, kterýma se vozili tyhle ty otroci, tak
normálně, a její suroviny, ano, tak oni třeba se nechali normálně ukovat do želez na bavlníkový plantáže s těma černochama. A takhle jim tam v okovech kázali evangelium. Oni šli do role otroků. Dokonce je příběh, který je zapsaný, vlastně největší archív Jednoty bratrské je v Nové Pace v Čechách. A docela je zajímavý, máme, že jo, známe seriál Alojze Jiráska F.L. Věk. Původně ten obchodník se nejmenoval Věk, ale Hek. Ale protože se to Jiráskovi nezdálo příliš vznešený, tak mu tam jedno písmenko změnil. A tenhle ten pán z Dobrušky, který velmi bojoval proti hloupé radnici, tak nakonec došlo k tomu, že Dobruška vyhořela a schořelo mu 3 patra veškerých sklepů. Vyhořel mu dům úplně do základu a on přišel jako stařec úplně o všechno. A konečně se ho radnice zbavila. A on vzal žebravou hůl a odešel do Nové Paky. A z Nové Paky pak odešel do Hernhutu. Hernhut je vlastně obec, kterou založili vlastně pod ochranou pána Zinzendorfa v Německu, který věnoval Jednotě bratrské několik hektarů lesa. A tam oni vybudovali nové město. Podobně, jak to dělali husiti s Táborem. Čili oni opakovali v podstatě dějiny českého národa, rozumíš? Ale oni šli opravdu od ne myšlenky, ale činy za nima šli. To bylo úplně neuvěřitelné, kolik úsilí a lásky do toho věnovali. A teď si představ, že ten FL Věk přišel do tohohle Hernhutu, který už v té době nikdo neuměl tam česky. A oni měli celý archív Jednoty bratrský, včetně všech písní a včetně všech chvalospěvů a včetně Bible Kralický. A oni už to neuměli číst. Za tu dobu vlastně, a on byl jediný vzdělaný člověk, který ještě uměl tu češtinu, a začal jim to překládat. A oni objevili obrovský poklad díky tomu, že v Dobrušce vyhořel sklad nějakému obchodníkovi, rozumíš? Tady vidíš, jak ten duch svatý nechtěl, aby ta myšlenka té české reformace zanikla. Dokonce i Ústava Spojených států má ideový podklad ve 4 artikulech pražských. I to všechno vlastně dneska je skutečností. Dokonce jsem četl i knihu, jmenuje se to Deník George Washingtona. Vyšel krátce po revoluci v češtině a zrovna jsem to v tom knihkupectví otevřel na správné stránce, kde on popisuje. Dnes jsem navštívil zvláštní osadu. Jmenuje se Chicago. Protože to byli Češi, že jo? Chicago. A je to zvláštní město. Neměl jsem se kde ubytovat, neboť tady nemají hostinec. Ale za to mě každý zval, ať bydlím u něj, že to bude pro něj velká čest, aby prezidenta Spojených států u sebe hostil. Další věc mě překvapila. Vůbec tady nemají policii a šerifa. Prej tady nemají problémy s tím, že by tady někdo něco ukradl, anebo že by tady někdo někoho znásilnil. Ve všech městech, které jsem navštívil, protože on v 90 letech, ten George Washington, putoval po Spojených státech se 4 koněma a ochrankou, aby zjistil vůbec, který zemi vládne. Že jo? A teď si představ, že on říkal, ale mají tady za to 3 školy. Mají školu obecnou, pak mají školu jako gymnázium střední a pak školu vyšších duchovních učení. Vlastně takovou malou Karlovou univerzitu. A poznamenal, zde jsem vydržel 3 dny, s velkou bolestí v srdci odjíždím. Myslím si, že kdyby všude ve Spojených státech se žilo tak, jako v této zajímavé obci Chicago, tak bychom nemuseli mít armádu ani policii a všude by byl mír a klid. A pak si napsal, jazyk, kterým hovoří, je nádherný, je zpěvný, škoda, že mu nemůžu rozumět. Takže tady vidí, že stopa české reformace byla nejenom, jak se říká, na plantážích s bavlníkovýma plantážema, ale dokonce i vlastně ve Spojených státech. A když si to vezmeme, tak je takový rčení Komenského. Je mnoho těch, kteří chtějí vládnout druhým, ale nikdo sobě. Ano. Vždyť marnými věcmi se lidé zabývají. Majetek je jen starost, hodnosti a tituly prázdným dýmem a rozkoše sladkým jedem. Tady jaká vidíš, moudrost, viď? No.
A další důležité rčení Komenského, bych řekl, které může i pomoct dnešní době, protože samozřejmě vidíme spoustu zlořádů kolem nás a věcí, které nás nenechávají v klidu. Tak ale Komenský na základě zkušenosti 30leté války řekl tento aforismus. Nebojujme s temnotou, protože tam, kde je přineseno světlo, tma sama mizí bez boje. To znamená, že určitý prvek nenásilí je nám jako lidem velmi vlastní. Protože neznamená, že se zlem budeme smířeni a budeme se mu klanět. Ale důležitá věc je, že vlastně forma nenásilí, to znamená určitého vzdorovitého odporu proti tomu a hlavně nepokračování, rozšiřování toho zla, že člověk má v sobě mravní princip, to je vlastně největší poselství jednoty bratrské. Já když ti řeknu první přikázání Komenského, samozřejmě on taky napsal desatero, tak to si pamatuju, je vlastně pro mě v životě největším vůdcem, protože vždycky, když se dostanu do nějaký šlamastiky, tak si zvláště v supermarketech, když jedu s tím vozejčkem, že je úplně nešťastný, kde nevím, co v regále je, tak si řeknu, nechtěj všeho, čeho vidíš. Nevěř všemu, čeho se doslýcháš. Neříkej každému všechno, co víš, ale dělej jenom to, čeho jsi toliko povinen a budeš opatrný. A tady z tohohle jasně vidíš, že kdyby se člověk držel toho ideálu, kterým jsme vznikli jako národ, který dokázal, jak to říkal Jirásek, proti všem, a kdy vlastně ten Kristův ideál, to znamená ideál milosrdenství, lásky a porozumění, a dokonce i určitý asketický přístup k životu. To znamená, že nemusí mít všechno, co vidím prostě. Proč? Jenom teď je to počátek utrpení. Jo? Všechno, co mi ta reklama, i to slovo my Češi dobře rozumíme, re je opakovat a klam. Jo? Tisíckrát opakovaná lež se stává pravdou. Tohle řekl Goebbels na Pražském hradě. Jako Adolf o tom něco vím, že jo? Tak já musím říct, že prostě jako česká reformace je pro mě velkou planoucí pochodní v současnosti. A myslím si, že obecná porada o nápravě věcí lidských přinese a přináší stále světlo. Víš, ono, alež by to musíme teď tady se na něčem dohodnout, jinak to nedopadne, jak se říká, dobře proto, protože nejhorší problém je neinformovanost. A tak já bych tě chtěl požádat, jestli bychom mohli obecnou poradu o nápravě věcí lidských nějakým způsobem přes vaší televizi šířit, přes vlastně webové stránky, protože dneska jde ulož to dát kamkoliv, to není problém. A máme zdigitalizovanou vše nápravu. Já myslím, že už je konečně na čase, aby jsme, když si to vezme, že rok 1989, a to je 10 let do konce tisíciletí. Teď už jsme 31 let od sametové revoluce. 31 je vlastně prvočíslo. A víš, že třeba nejvyšší zasvěcení ve svobodném zednářství je 33, že jo, kterou měl Alfons Mucha, kterou měl Jaroslav Kvapil, vlastně naši vlastně zakladatelé Československa, protože bez jejich účasti a toho, že dali obrovský impuls duchovního odkazu vlastně Jana Amose Komenského, mistra Jana Husa, ale taky českého husického krále Jiřího z Poděbrad. Že jo. Málo kdo ví, že Jiří z Poděbrad inspiroval Gandhiho k nenásilí. Že vlastně první husická výprava, kterou samozřejmě Jan Žižka z Trocnova vedl, tak ta prošla celou Evropou vlastně přes Německo, přes Polsko, Maďarsko, ale nebyl vystřelený jediný náboj, jak ani jedním cepínem nebylo uhozeno. Ale oni všude nesli poselství o tom, že přichází nový svět a hlásili nenásilí. Ta prvopočáteční výprava byla skutečně velmi mírumilovná, protože všichni měli strach ze zrocování lidu, ale oni jenom chtěli ukázat, že v jednotě je síla. A já si myslím, že tahle jednota by měla být v tom myšlení, protože my už dneska nepotřebujeme bojovat těmi zbraněmi, které jsou vlastně hrubohmotné, ale my bychom měli kultivovat sami sebe. To znamená otočit svoji pozornost k tému mystickému odkazu Jana Amose Komenského. On píše v Labirintu světa, že jo, kde je to taková alegorický příběh, kde poutník vlastně je smíkán
dvěmi svými průvodci. Jeden se jmenuje Mámil, druhý Všudibud, že jo. Teď mu nasadí ty brýle mámení růžové, kterými vidí věci úplně jinak, než ve skutečnosti jsou, ale on si je tak trošku nasadí, aby i viděl nad nimi i pod nimi. A vidí, že vždycky ta skutečnost má dvojí charakter. Jeden ten, který ti to očekávaný a to možný. A že to možný někdy bývá podvod, že to je vlastně fals, šalba, jak píše. No, ano. A teď on je vlastně veden do různých řemesel, do všech umění a všude vidí, jak tam akorát pýcha, nabubřelost a domýšlivost. Ale chybí tam vlastně touha někoho něco naučit. Chybí tam to jeho známé, jít od známého k neznámému s otevřeným srdcem. To znamená nebiflování na spaměť, ale rozumět té látce. Že jo? A víme, že vydal jednu z prvních knih po labirintu Orbis Pictus, že jo? Svět v obrazech. Přeložilo se to do asi 150 světových jazyků. Tahle knížka byla úplným základem, vlastně poprvé uvedl do knih obrázky, kterými se mohli k tomu přivést i děti, které neuměly mluvit ani číst. Takzvané Leporello objevil Jan Amos Komenský a půl života věnoval, napsal vlastně pro dánskou královnu, napsal nejenom osnovy toho, jak má vypadat škola, ale on napsal i učebnice. Že? Jako je úplně neuvěřitelný, kde on na to vzal všechno čas. Kde vzal na to, jako dneska, kdyby měl někdo přečíst jenom jeho spisy, je to velmi těžké. Já si pamatuju, v roce 92 jsem navštívil kolokvium Komeniana, které se právě odehrává po mnoho desetiletí v Přerově. Je tam vlastně muzeum, to organizuje tady tyto setkání. A já jsem tam v roce 1992 byl a byl jsem tam úplně poprvé. Říkal jsem tak, když mě zajímá Komenský, musím se jet podívat, jak to tam vypadá mezi učenci Komenského. A překvapilo mě, že tam se neprobíraly takové veliké myšlenky jako určitý části tý pancofických snah Komenského a že by se tam hovořilo o tom, jak uvést do třeba školních učebnic ty základní myšlenky Komenského, jak třeba dostat spiritualitu na naši školu. To neznamená jakoby církevnictví, ale ten určitý pohled na to, že tělo je tělo, duše, duch, že jsme trojčlenná bytost, o tom, že vlastně všechno spolu úzce souvisí, že jsme dohromady lidstvo jako jeden organismus a že vlastně je potřeba mít určitý etický a mravní zásady. A tohle to všechno, co tam je napsané. Víte, že Komenský napsal vlastně informatorium školy mateřské. Potom vydal vedle informatoria vlastně vydal kompletní spisy o tom, jak se má udělat základní uspořádání škol. To, co vlastně dělal v Dánsku, tak všechno psal ještě v češtině, posílal to bratřím do Lešna. Víme, že jeho většina jeho knih schořela v Lešně při požáru města, který zapálili ku podivu protestanti a ne katolíci. A jako je to vůbec úžasný jeho osud, protože člověk nedokáže vůbec pochopit, jak jeden člověk dokázal tak obrovský dílo vykonat. A je škoda, že prostě my jako národ na to zapomínáme. Tady, Alžběto, když si vezmeš a odevřeš si zprávy, tak se dozvíš všechno o tom, jak funguje COVID-19, dozvíš se o tom, jakým způsobem prostě máš vydezinfikovat svoji myslivnu, jakým způsobem se to má všechno udělat. To je pravda. Ale co kdyby jsme teď, když jsme dobře dezinfikovaní a takzvaně sterilizovaní, tam konečně, když už v sobě nic nemáme, už nám nezbylo nic, jsme začali doma, pomaličku, po domácku, když máme tu karanténu, soukat to jedno nezbytné od Jana Amose Komenského, Unum Necessarium. To je taková tenká knížička, kterou on napsal na konci svého života a napsal vlastně, jako on to nazývá, že to je zrnko rýže. Že to je jako něco, co ti zbyde, když už nic nemáš. A tohleto zrno je potřeba zasadit, aby přineslo svoji žeň. To znamená, že když člověk bloudí tím labirintem světa, najde ten ráj srdce, to znamená, když on vchází, že už toho poutníka vlastně Mámil a Všudibud opustili, on se dostal k té královně Fortuně, že jo, štěstěně, u toho kola bláznů vlastně. A teď už tam přijíždí to šalamunské komoňstvo, ten nejmoudřejší král z králů a ten říká, že už všichni neřádové ličtí byli poraženi, jako byla chlípnost, opilství, obžerství. A teď jako najednou se tam objeví ten poutník a říká, ale teď to není pravda, jako dneska se to jmenuje zase jinak, jenom se to přejmenovalo a pokračuje to dál. Ano.
A teď ten Šalamoun je úplně nervózní, tak běží k té královně, strhne jí tu škrabošku a najednou je tam místo té královny moudrosti Sofie smrt. S tou kosou, že jo. A najednou cítí i ten Šalamoun, jak je vlastně podveden. A v tu chvíli ten poutník utíká odtamtud, protože už to nechce víc pozorovat, už to nedokáže unést. A stane se ta věc, že najednou slyší heslo a slovo, který na něj volá, vrať se domů, že jo, tak kouká, nikoho nevidí. A zase běží dál, úplně vyřízený, vrať se domů. A opět nikoho nevidí a zase vrať se domů. A v tu chvíli zjistí, že ho volá jeho vlastní srdce. A poutník vstupuje do svého srdce, do schrány srdce, zavírá okenice a dveře sva. A v tu chvíli si najednou vidí, že je úplně ve tmě. Že vlastně v tom srdci už nezůstalo nic. Že všechno bylo přetrhané. A teďkon zhroutí se a pláče nad tím, že vlastně jako ta jeho cesta nikam nedovedla ho, že vlastně vše je marný. A najednou cítí takové teplo na zátylku, že mu někdo tam položí ruku a Kristus se mu tam vlastně setkání s Kristem. Zhlédne nahoru, tam, kde dříve úhelný kámen byl, tučne jakési okno a světlo veškerenstva dopadá na něj. A tam, kde byly sochy ulámané, ruce a údy přeťaté, kde byla spravedlnost, poctivost, láska, milosrdenství, tak najednou ty sochy jsou obnovený, zlatým písmem nápisy, žebříky k ním vedou. A najednou je poutník proměněn. A v tu chvíli vlastně se mu dostává milosti Boží. Vstupuje Kristus do jeho srdce. A on je najednou proměněný. Už nepotřebuje, aby s ním někdo smíkal, aby ho někam vedl. Ale on už ví, kam má jít. A proto vlastně napsal tuhletu větu, že jo. Že cílem vzdělání a moudrosti je světelná cesta životem. A po ní musíme opatrně kráčet, a musíme být pamětliví minulosti, znát přítomnost a sloužit lepší budoucnosti. Víš, Alibě, to je obrovská síla. Ano. Je to zároveň požehnání, ale je to obrovský závazek. Pro všechny nositele světla. Protože národy žijí do té doby, dokud ctí ideály, kterými vznikly. A já věřím, že ani to, co se děje kolem nás, nemůže lásku, pravdu zastavit. Protože to je ta pravda Syna Božího. Víš, on, Syn Boží, existoval dřív, než došlo k tomu, že byl ukřižován na Golgotě. Protože když si vzpomeneš na Achratona, vzpomeneš si na egyptské poselství o jednom božství, vzpomeneš si i na úsvit lidských dějin, na vlastně všechno, jak to začalo, kdy ještě po okršléku zemským chodili bohové. A kdy byla láska součástí našeho života. Tak si musíme říct, jestli nemůžeme něco ještě udělat pro to, aby se to zase tak stalo. Ač, jak vždycky říkal Jan Amos Komenský ve svých spisech, ač pohanští filozofové píší, o řecích mluvil, tak vždycky měl velikou úctu k moudrosti a pravdě. A ctil jí. A musím říct, že my bychom měli vlastně v tom díle pokračovat. Protože, víš, to bylo takový docela dojemný. V roce 1992 se mi podařilo se skupinkou lidí, kteří mě pozvali do Maastrichtu, mě pozvali ke skupině Jana Amose Komenského. Oni 10 let, v roce 82 založili skupinku, spolek, ano, Holanďanů, ano, k uctění památky Jana Amose Komenského, protože celý její školský systém dodneška ho má braného jako učitele národu. A hledali v Čechách skupinu, kterou by oslovili, aby s nimi mohli ten svátek oslavit. A v roce 92 si pamatuju přesně, co se stalo. Já jsem byl vlastně čerstvě propuštěný z výzkumného ústavu, protože jsem si dovolil tu drzost, jsem si založil živnostenský list a pokračoval jsem v tom, co jsem celý život dělal, a to je touha dělat věci do vesmíru, takže jsem založil živnostenský list a dostal jsem grantovou přihlášku na vývoj nejmenšího rentgenového objektivu na světě společně s Cambridgeskou univerzitou
ale neměl jsem ani jinou korunu od tohle státu, protože tento stát byl vlastně nesolventní. Nicméně mě kamarádi přibalili, mi volali a říkali, hele, jestli chceš, můžeš s námi jet do Holandska. Říkám, co se tam děje, oslavujem Komenského. Tak jsem nasedl do autobusu, odjel jsem tam, oni si nás rozdělili do rodin. A představ si, normálně kus labirintu světa, ráj srdce nám v holandštině zahráli v malém divadle. Přímo ty lidi, co nás ubytovávali, oni prostě měli spolek, nastudovali si to doma ochotnicky. Takže musím ti říct, až by to jsem to celý přebulal. Já se ti vůbec nedivím. A i těžko se mi o tom mluví v tuhle chvíli, protože... Ta úcta k moudrosti a... Přes 400 let si ho oni váží víc než my. A proto myslím, že musíme ty díla zveřejnit. Internet je ideální teďko. Uděláme všechno pro to. Ano, a dáš nám adresy? Jasně. Internetové. Jasně, všechno dodám. Takže... Kdo to bude poslouchat, ten pořad si tam může najít vlastně cestičku domů. My to dáme do anotace pod naše video. No, výborně. Pod rozhovor, ano? Určitě, no. Takže každý ono, v klidu si tam mohl jasně, najít všechny adresy. Aby si tam našli tu adresu, ano. Ťukli si to, můžou si to stáhnout do Wordu. Dokonce v tom Wordu je vyhledávání. A může si tam dát pak jakýkoliv slovíčko z těch tisíci stránek a najde se ti. A najednou můžeš mít aktivní, jak se říká, slovník naučný Komenského, kde si dáš jakoukoliv věc. Samozřejmě musí člověk se připravit na to, že číst Komenského je na dlouhé zimní večery. Je to určitý barokní způsob psaní, protože tak, jak si to říkáme dneska moderní češtinou, kde jsme už vytrénovaní za to poslední 20. století, kdy jsme se naučili velmi rychle myslet a přemýšlet v kybernetické době. Ale víte, tam je tolik moudrosti. A jenom takový příklad. Existuje kniha Via Lucis, o tom už jsem se zmínil. Já jsem ji přečetl asi 4x. Byl jsem z toho úplně v šoku, protože ta knížka je v podstatě o fyzice světla. Mě překvapilo, jak dokázal Komenský propojit znalosti o šíření světla, tehdy velmi moderní, s duchovní naukou. Protože on říká, že vlastně v úvodu svět je školou boží moudrosti. A zajisté je, sám sobě podotýká. A tato škola je zorganizována tak, že má 3 třídy. První třída se jmenuje fyzika. Druhá třída se jmenuje metafyzika. A třetí třída se jmenuje hyperfyzika. A vysvětluje, co se v každé třídě děje. První fyzika je svět, v kterým ohmatáváme svými smysly vše, co vidíme kolem sebe. Všechny věci, všechny bytosti, a vše, co můžeme těmi 5 omezenými smysly pozorovat. V druhé třídě, to je ta vyšší třída, můžeme zkoumat věci už jiným způsobem, a to je v naší mysli. To znamená, věci se projevují ve světě, to je svět fyziky, ale v naší mysli je to svět metafyziky. A ten, kdo to pozoruje, už není 5 smyslů, ale rozum. Rozum je to oko, které se dívá, co se v naší mysli děje. A abychom to mohli dobře pozorovat, tak to musíme umět pojmenovat. Čili v tom světě prvním jsou věci, učitelé, a v tom druhém pojmy. A proto je tak důležitý mateřský jazyk. Naučíme-li se, budeme-li mít květnatý a bohatý mateřský jazyk, tak v tom případě budeme mít i bohatou naši mysl a naši metafyziku. No sama cítíš, že kdyby to se učilo na základce, hned už víš, co je fyzika a metafyzika. Metafyzika není šarlatánství. Metafyzika je řeč. A on říká, to, co jsme dřív potřebovali vidět přímo, to nám v naší mysli stačí pojmenovat. A vidíme to, jako bychom tu věc viděli samu. Úžas. A pak existuje ještě třetí třída. A to je ta nejvyšší třída. Tam už nejsou učitelé ani věci a ani pojmy. Tam je učitelem ten, který tu školu zřídil, a to je Bůh. A on říká, ano, v první třídě, kdybychom měli přirovnat člověka, který využívá tuto třídu, tak se jmenuje anatom. A k tomu byly teď v Holandsku vymyšleny nové nástroje, a to je mikroskop, drobnohled. A pomocí drobnohledu je třeba vidět blecha jako velký psík. A říká, ale v té druhé třídě to se dá spíš přirovnat těm holandským rourám, víme, že to jsou dalekohledy,
takže dalekohledům, kde z jednoho místa můžeme pozorovat věci v různé vzdálenosti, jako bych u nichom stáli. A to první se jmenuje anatom, ale to druhé se jmenuje syntéza. Takže anatomie, rozpitvávání do nejmenších detailů, říká, že by člověk celý život mohl strávit jednou věcí a ještě by nebyl u konce, jak je věc složitá. Zatímco ten, kdo je anatom, se podobá hvězdáři, tak ten dokáže vlastně pomocí toho dalekohledu vidět věci, jako by byl u nich. A umí z jednoho místa vidět věci, které spolu souvisí. A pak říká, ale dokonce spolu souvisí i věci, které zdánlivě nesouvisí. A to je předmětem synkrize, neboli třetí metody. První metoda je analýza, pak je syntéza a pak je synkrize. Ale my Češi dneska nevíme, co je synkrize. A on říká, to je metoda, při které člověk dokáže chápat to, co dokáže chápat. Každý jsme nějakým způsobem omezený. Čili v jeden moment analýzu i syntézu vnímat? No, to musíš mít nejdřív jako průpravu, abys vůbec do té třetí třídy mohla vejít. A pak ti dojdou souvislosti. No. Sobě podobnost. Mm-hmm. To znamená, dneska bychom nazvali třeba fraktálová struktura. Jo, to zná něco teorie chaosu, nebo teorie relativity, nebo jak chceš, nebo freudovský způsob našeho podvědomí. To všechno vlastně zahrnuje třetí svět. A on říká, tato cesta výuky není už všeobecná, jako v těch dolních dvou třídách, ale individuální. Každý od narození je individuálně veden k tomu, co je pro něj nejlepší. A dokáže chápat věci tak, že je někdy ani není schopen druhým vysvětlit. Ale on to vnitřně chápe. Už řeč nestačí. A to je oblast víry. Takže jestliže máme první svět vlastně poznání toho kolem nás smysly, to je smyslový svět, neboli to, co je racionální věda dneska uznává. Druhý je potom vlastně způsob vyjadřování, to je ten metafyzický, to je duše člověka. Ale duch je otázka víry. My nemáme důkaz na to, že duch existuje do dneška. Ani Michelson s Einsteinem nedali důkaz, že éter existuje. Ale my dobře víme to, co řekl slovutný astronom českého původu Kleček. Že neexistence důkazů není důkazem neexistence. Ano. To znamená, že skutečně existuje něco, co nás přesahuje. A o tom Komenský mluví, že tam je vyučován ten žák. A on říká, ale nemůžete se do této třídy nějakým způsobem vloupat. Ani si tam nic vzít. Vy tam do té třídy musíte být povoláni nejvyšším. Čili dozrát. Dozrát. A to je právě ten úžasný stav, kdy najednou člověk je veden tím nejvyšším. A to je počáteční úvodní slovo Quia Lucis. Představ si, že tahle kniha byla napsána latinsky Janem Amosem Komenským v roce 1648, když byl pozvaný Samuelem Hartlíbem k londýnskému parlamentu, ale to slyšení nikdy neproběhlo, protože tam vypukla revoluce. To byl počátek evropské revoluce, rok 1648, a vlastně Komenský prchá z Londýna, už se nemohl vrátit do Lešna, protože už nebylo kudy se vrátit, tak přišel o další rodinu a dostával se, furt žádal, aby rodina za ním přijala do Londýna, to se nestalo, a rodina mu zemřela, druhá rodina mu zemřela potom v Lešně, a on se dostává do Amsterdamu, kde je pod ochranou vlastně obchodníka De Geera, a vlastně na základě toho vyjdou všechny spisy, které on znovu napsal v Holandsku. A je tam úžasný, v jeho životopise je pak tahle větička. Tolik marnosti, kolik jsem viděl v Amsterdamu, to snad nikde nemůže ve světě existovat. Ani v noci neutichá rej při vykládání a nakládání lodí. I s pochodněmi mají v noci den a přes den nikdo neodpočívá a lidé pracují až do svého skonu. Tolik utrpení a bídy, kolik je v Amsterdamu, bych nikomu nepřál vidět. No a Jan Amos Komenský úžasně píše, když zde v Amsterdamu přemýšlím jako stařec, kam bych situoval to učené sdružení duchovních sourozenců světla, které by mělo v budoucnosti svět řídit tak, aby již nebyly války a násilí, tak možná Amsterdam by byl dobrý, protože odsud plují lodě do všech kontinentů. Ale to, co jsem zažil v Anglii intelektuálně, kde mi byli lidé mnohem víc blízcí a rozuměli mi,
Možná, že i Londýn by nebyl špatný. Odtamtud taky plují lodě do celého světa. Ale když se ptám svého srdce, myslím si, že Brno by bylo dobrým městem. To je hezký. Takže to Komenský psal na sklonku svého života. A co málo kdo ví, on skutečně v tom roce 1669 jel na mírovou konferenci, protože v té době vedla se válka mezi Francií a Anglií, docela komplikovaná a dlouhá. A on jel pozdravit a vyzvat k míru, a že to je nesmysl absolutní. Oni starce ku podivu vyslechli, ale válčil ještě další rok. A to už Komenský zemřel. Jinak musím říct, že... On se dožil relativně vysokého věku. No, když se 70 let odžil v tom 17. století a narodil se 92, tak to je 18. Tak 18 plus 70 je 80... Na tu dobu je to naprosto požehnaný 88 věk. Let? No. Co bych byl dochtěl? Obrovský kmet na tu dobu. Ano. A když si vezmeš, existuje v mý knihovně jedna brožurka, která je mi taky velmi blízká, a jmenuje se to Jan Amos Komenský a Bhagavad Gita. Divila bys, napsala to prvorepubliková spisovatelka, který si hluboce váží, jmenovala se Pavla Moudrá. Je hezký jméno. A musím říct, že do dneška mi není cizí, když slyším o tom, že existuje velká vlastně diecéze Jednoty bratrské v Indii, která do dneška žije. A oni tam používají pořád ve výuce stejný labirint světa, ráj srdce, používají Orbis Pictus. A dokonce je to úplně úžasný. Na druhou stranu musím říct, že jako Jan Amos Komenský byl znalec, dalo by se říct, východní mystiky. Protože v jeho díle to, co objevujeme prostě, o tom, že člověk má vnitřní plamen, poznání, že tento plamen poznání vlastně je velmi důležitý k tomu, aby člověk vlastně se svého srdce ptal. A on dokonce říká, jestliže je tvoje srdce tak zatvrzelé, že se ho ti nedává odpovědi na to, co v životě potřebuješ, poradím ti věc, která tě překvapí. Zeptej se malého dítěte, které máš blízko sebe, když budeš mít něco neřešitelného a budeš překvapen, že malé dítě ti odpoví lépe než kněz. Takže skutečně on věřil v to, že když se narodíme, že jsme ještě spojeni s tím původním pramenem světla. Ten původní pramen světla je ještě neskažený, nepokřivený. On dokonce říká v knize Via Lucis. Existuje zdroj světla. Od toho se světlo šíří jako od slunce. Když se podíváš v noci třeba na měsíc, na naší oběžnici, tak uvidíš fáze měsíce. Fáze měsíce ukazuje, kde slunce svítí. Víš přesně, že slunce svítí, i když je noc. To znamená, že slunce neumírá a nerodí se znovu. To jenom děti si tak myslí. Ale my máme v cestě světla důležité, že nejenom, že je zdroj světla a pak předmět osvětlený, třeba ten měsíc, ale pak musí být ještě pozorovatel, kde ještě třikrát se to světlo zobrazí. Tak sama, když se pojáš do mých očí, uvidíš, že je tam odlesk reflektoru. Na zřítelnici potom musí být ještě vzadu sítnice, kde se zobrazuje, a to popisuje Komenský velmi přesně, obraz z hůru nohama. Čili to, co my vidíme, vidíme na ruby. To znamená, že i sami, co smysly vpouštíme do sebe, se okamžitě pokřiví. On už to tenkrát věděl? Ano, no jasně. A pak popisuje, že dále to putuje do naší mysli, kde znovu se musí obraz objevit. A kde teda by se jinde vzal zdroj světla, než v naší mysli, čili rozum, je ten, kdo to zase osvětluje. To znamená, že zdroj světla se tam zopakuje. A pak teprve si ten obraz uvědomíme. A on tam pak píše velmi důležitou věc, že na obloze září tisíce a myriády hvězd. Jsou to taky slunce jako to naše. Ale proč v noci nesvítí obloha tak jasně jako slunce? A ona to dává odpověď, která je fascinující. Protože světlo, když jde prostorem, není vidět. A hned píše, to je jako když máme kůlnu, kde je vyražený suk ve dřevě. Tak když se v kůlně nepráší,
tak ten paprsek světla není vidět. Mm-hmm. A proto ano. Světlo má atributy božství. Je všudy přítomné, vše objímající, vše prosvětlující, ale není vidět. Jako Bůh není vidět. Teď si představ, jak on dokázal využít fyziku, metafyziku a hyperfyziku. A píše v té hyperfyzice, tak jako má anatom mikroskop, tak jako má hvězdář syntetik, že jo, má dalekohled, tak filozof, který je ten, který využívá nástroje synkrize, a tím je periskop, kterým je vidět za roh skutečnosti. A periskop vždycky filozof vystrčí tam, kam sám svoji myslí nevidí, aby se jim podíval. A ona je to víra. To je to, co jsme dostali od Boha jako nástroj. A tímhle periskopem věřím, že naše posluchače a diváky oslovíme, aby bušili na tu bránu, aby chtěli, aby to světlo via lucis do jejich srdcí proniklo nejhlouběji, aby prozářilo tu temnotu, aby konečně zlo už nemohlo působit. Zlo působí tehdy, když se bojíme. Ten, kdo má strach, je ovladatelný zlem. Lidi, nebojte se. Teď si vemte hus, bál se v kostnici mluvit a žít pro pravdu? Jeho jediným obhájcem bylo Písmo svatý. On nepotřeboval advokáta. Bál se jít na hranici? Nebál. Protože věděl, že smrt jednotlivce nemůže být smrtí celého národa. Věděl, že toto poselství se dostane do říše věčnosti. A teď my jsme bytosti věční. My jsme tady od toho, aby jsme žili. A nejsme od toho, aby jsme trpěli. Takže, přátelé, omnia sponte fluat, absit violentia rebus. Nechť vše samo od sebe plyne, ni žádného násilí. Tam, kde je přineseno světlo, tma sama mizí bez boje. A proto hledejme světlo i v nejhlubší temnotě a snášejme vše pro světlo. Alžběto, svíťme. Ty svíť, já budu svítit. Ať prostě tato úžasná televize, vlastně cesty k sobě, je zároveň televizí Via Lucis, cesty světla. Protože světlo je zároveň základem světa. Víme, že světlo není vidět. Dokud nenajde předmět osvětlený, staňme se sami předmětem světla. Svíťme, protože my sami nemáme světlo, ale my ho můžeme odrážet. My ho můžeme odrážet do celého světa. A náš národ nemůže umřít. Ať se jmenuji Adolf Inemann, Čech jak poleno, tak vám musím říct, že si myslím, že to poselství je potřeba nést dál. Víte, světlo na konci tunelu nemůže nikdy zasnout. Teď jsme v době křižovatky našeho světa. Prožíváme určitou duchovní transformaci, přeměnu. Víš, jak to je vždycky, ty housenky žraví a klezou, všechno zežerou. Prostě, když kobylky se vyrojí, je to to samé, ale jednoho dne se ta housenka zakuklí a vypadá mrtvá, že je. A najednou přijde jedno ráno. Začne neklid v té kukle a vylétne krásný motýl. A už nežere nic, jenom nektar z květu. Ano. Už se z něj stala duchovní bytost. Přesně. A my jsme v předsíni teďkon, v předčasí, protože víme, co přijde. Protože přijde Boží království. Já vím, že to někdy tak nevypadá, ale naděje, láska a víra. Tři klíče k nebeské bráně. Co víc říct? Moc ti děkuji. Já tobě, Alžběto, taky děkuji moc. A všem vám přeji, abyste se nebáli. Protože světlo svítí nám všem.